Takže čau lidi, Ahoj. vítám vás u druhého videa ze hry Minecraft. Tak, co dneska budeme dělat? Budeme si stavět dům. Ano, v dnešním díle, jak to bylo slibováno, postavíme dům. Tak já jdu pro dřeva. Budeme to mít ze smrkovýho, nevadí. Já jsem sbíral špatné dřevo. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 staků. Tak to máme hodně. Takže já ti nehodím nějaký. A neočekávejte nějaký velikánský dům, jo? To bude takový normální dům. Raz, 2, 3, 4. A jak to uděláme velký? No, já tady se tím toto zasypu hlínou a pak budu stavit. Tak já ti pomůžu. No, nemám kompas. Spider. No, Všiml jsi na těch stykách něco, že jsem udělal 64. no já jsem dneska ještě do česky nekoukal, takže... Teď já je mám u sebe. Dělám si jenom to. Dělám si lopatu. Povol mi pec. Smodify. Spider. Už by to mělo být. Tak kliknout. Mělo by to být. Asi takhle dlouhý uděláme dům. No, abych to dal ještě někam až sem. Kolik to je bloků? Nevím, ale tak to je jedno teď. Děláme zatím na šířku to uděláme asi takhle. Takhle, jo. Aha. Tak tady nech dveře. Takže... Ale ono nám to o jeden blok nevyšlo. Ne. Tak čekaj, já ho tam udělám. Potřebujeme to prodloužit o jeden blok. O jeden? Jo. No, a teď. No. Co děláš? Já bych udělal někde. Kolik to je bloků? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 bloků. Tak 6. Teď to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tohle nevyšlo? Ještě jako? Já udělám dveře. Jo, dveře. Tak, tady. Ale pojď se vyspat. Ale tam to nepůjde. To nepůjde. Jo, jde. Dobrý. Mám však taky spát. Někoho. Takhle? Nebo se tady takhle? Dveře jsou tady, když tak. Aha. Já jsem myslel, že tady. To je jedno. Tak. Dvoje? No. Tak já jsem nevěděl, že dvoje. Já je udělám.
Jo, udělej, já si mu tady břízový dřevo. A nahoru to budeme dělat, uděláme třeba jeden výpad. Víš, koukej, jak já bych to udělal. Jestli by se ti to líbilo, takhle. Počkej. Nebo se nese, nežeru se. Počkej. No. Jo, tak to bylo dobrý. Jo, Spider má fantazii větší než já. Tak to bylo dobré. Koukej. Já bych to udělal. Tady to bych třeba začal. No koukej. Takhle. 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 A tady to. Tak. No tohle taky hezký. Tak takhle to necháme. Jo. Pači, tak to musím upravit. Dobrý. Tak já to jenom udělám po těch stranách. Já ti pomůžu. Jo. Tak. No. Jo, takže... Jo. Já budu potřebovat další břízový dřevo. Tak. Tak chceš? No, dobrý, já už jsem si našel. No. Tak, jo. Tak už jsem takové udělal. Tak. A čím to tady bude? A teď to uděláme, Kamenama nebo? ne, taky břízovým, ale tímhle. Jo. Je pomůžu. Jestli ti to nevadí. Ne. Tak. Pomožu. Ty běž. Zídám. A potřebujeme pak písek, ne? Jo. Na okna. Jestli se vám tady tento nelíbí, tak si nechte své komentáře. Tenhle dům je prostě náš, takže Nebo my v něm budeme bydlet, ne vy. Tak, tohle by bylo... No, to jsme se trošku to spletli. Tak, teď by to chtělo střechu. Já se kouknu, ať máme ještě dřevo. Jestli nemáme dubový, nevíš? dubový. To máme málo. A již skoro nemáme. Já mám. Dubový nemáme. Tak já jdu na to. Na dubový. Jdeš na dubový dřevo? Yes. Je kácení nevadí. To má teď Spider, teď mi to bude to nevadí. Protože víš, jak si do toho jednou bloknu. No, Jo, už dobrý, už tady mi to předtím. už dobrý. Já už jo. Aspoň nazbíráme nějaký jablka, ne? To jo, no.
Spider, No, já bych jim ani ten server nedával. co by si nedával? Ten server bych jim nedával. Ne, nebudeme dávat ten server zatím. Víš co, volně, jako ne, nechci vás urazit, ale někdo nám to může vygrypovat. Víš, jak mluvíme? Víš co, vy naše souřadnice. Jo. Ale kdybyste si chtěli s náma zahrát, tak nám nějaký pošlete vy nějaký svůj server. My si tam, když bude čas, tak my si tam rádi koukneme. Můžete klidně i svůj, jo. Je jedno jaký. Můžete nám do komentů napsat, jaký server hrajete, my se tam koukneme a bude to. Hej, za jedno video máme už 2 obyvatele. No, to je docela za pár hodin naše první video a hned 2 obyvatele, to je docela dobré. No ale teď já si půjdu udělat lopatku. Sekírku potřebuji. Já si půjdu udělat lopatku. Chceš to dřevo? No, můžeš mi ho dát. A nebo běž udělat udělej tu střechu, já tady dělám podlahu. Yes. Schody spíš, ne? Hezčí podlaha je ale bez schodů. Co? Hezčí, teda podlaha, hezčí střecha je bez schodů, ale uděláme to se schodama. Protože zatím nemáme dostatečné prostředky na to. Tak, a teď ještě si musíme udělat, rozmyslet, z čeho uděláme tu podlahu. Z volny, ale ji máme. No, z vlny podlahu dělat nebudeme, protože ji nemáme hodně. Tak já bych to udělal třeba, že bychom dali vypéct kameny. Nebo jak chceš ty. Nebo Ne, to vypadá ošklivě, já uděláme. Počkej. Máme ještě? Ne. Jo. To je mapka uklízí. Jo. Jo, tohle bude dobré, protože... Máš tu dubový dřevo? Jo, Dej mi ale ho. už jenom stak. Ne, 2 staky, tady máš. Já dělám ty schody. Promiňte, můj mobil. A sám. Já se zpětuju. A nebo udělám... Takhle. Spider, ty máš někoho doma? No. Já jsem volnej. To nemusíš říkat. Promiňte, že video nebylo včera. Já jsem byl na zahradě. Spal jsem. Ale Simone, můžu mluvit trošku nahlas? Jo, promiňte, že jsem nebyl, promiňte, že jsem nebyl, ty bobo. Promiňte, že včera nebylo video, protože já jsem spal na zahradě, tak už jsem nechtěl nechat z toho Spidera sám, aby točil, jo. No, tyhle Minecraftový videa budou asi jenom společné. Jo.
A chtěli bychom i natočit Counter Strike, ne? No, CS bychom taky mohli natočit a já plánuju ještě dneska udělat jedno video z Mafie 1. Jo, to jo. Hej, počkej, tady někdo nás žádá, abychom šli spát, tak pojďme spát. Jdeme spát, aby nás nezabil. Ok. Budeme spát? Jsem zvyklý, že píšu ička, ne? Jako zapnu chat s ičkem, ne? Jo, To no. je, to je na CS, ne? Takže to se nám vypejká 26 železa. Ale to ti to nechám, jo? Omlouvám se za menší výpadek. Monster. Nevím. No, ale já... Opravdu omlouvám se, tohle to nebylo na schvál. Se ti vypadl server? Ne, to ti... Minecraft server. Já si tady jenom trošičku nastavím ty zvuky. Tak. Jsi tu? Simone. Na to žena. Simone? No? Dobrý. Tak tohle byl opravdu velikánský výpadek. Co se ti stalo? No, to je jedno teď. Ale omlouvám se tady to, protože tohle nebylo správně. V dalším videu se budu snažit, aby tohle takhle nebylo, jo. Omlouvám se opravdu. No ale takže to je jedno, my teď jedeme dál už. Takže Simon, ty stavíš střechu, jo? Dobře. Ale půjdeš pak na dubový dřevo, protože mě asi nevystačí. Dobře. To ty. A budeme potřebovat ještě břízový. Já mám jedno, to břízová prkna. Mám? Kolik? 36. Házel jsem ti to. Tady. Kde? Tady. Jo, Tam. jo. Vidíš to? Jo, díky. Teď. Já to dělám takhle tu střechu, že se pod sebe dávám prkna. Se koukneme, tady je Simon, vidíte? To takhle asi dělám. Pod sebe takhle dává ty. Takhle ty. Klidně to pode mnou zničil. Co, jestli jsem mu poslal? Jo. Jo. Dobře. Já jsem myslel tady tyto. Spider. Já jsem myslel tady ty. Tak, to potřebuji jenom ty. Ale zatím jenom jeden koment. Od kámoše. Počkej. Ale až budem mít třeba z Counteru, nebo z toho, nějaký... No tak to jasně, že nečekej nic velkýho, když jsme jenom jedno video. Ty, Spider. Dobrý. Hraješ? No, dobrý. Ty máš sluchátka? Že to je slyšet, kdybys měl sluchátka.
Kde ty seš? Jo. No, No. Yes. jo. Dobrý. Ne. Já si jdu udělat cekerku a přijdu za tebou. To ne? To asi Na dřevu. vystřihneme, ne? Na dřevu. Teďko beru dřevo. Ale tady je slepice, takže to se nám taky udělají za budou aspoň maso. Co? Tu. Sbírat vajíčka Vajíčka nepotřebujeme. na ryby. No na ryby. To napíšeme, že se omlouváme. No. Jo, tohle jo. A víš, v čem je problém? Že já nevím, jak se to dělá. Vystřihování. To vystřihnu. No, takže jsme zpět. Jak jako 4 příze. Stavky. 4. No, že tady máme aktivisty. Já ti to nasekám. Jo? Takové plýtvání. 5, 3, 2, 1. Ty krása, potřebuji 4 brýzy. Mám 4 prkna. A možná bys nepak ty chceš sám No já už jdu. ty hned budeš točit. Tady je ovce a uhlí, takže já vám musím to udělat. Že bys mohl večer. No a dnešní díl teda bude jenom o tom, že uděláme ten barák a bude konec. Teď natočit i Counter-Strike, CS:GO. Mafie 1 bude dneska taky. No večer budu asi nahrávat na 100%, protože večer se mi nahrává nejvíc. Nikdo neruší. No CSko dneska už točit nebudu, dneska mi stačí fakt jen 2 videa, to 3 už se mi nechce. No protože už se mi nechce. Že tak si vemte, že jedno video má třeba 8 giga. Pak mi to zabere úplně počítač. I když můj počítač má 500 giga, no ale stejně. Tak jo, já jdu na TPA. A omlouvám se, že na ten chat, že ho vidíte, no ale prostě nedá se s tím nic dělat. Jo. No a nám tady roste břiza u baráku, jak až někam tam. Ach jo, fail. No, tak. Yes, dobrý. Tak asi máme 28 říz. Jo, a chci vám něco říct. A Za máme 30 udělanou podlahu. odběratelů uděláme něco, ne? Ale to je tajemství. Asi mám to říct? Simon, nehraješ? Jo, tak jo. Ne. Nemusíš, ale nic dělat. Tak, super. Ty už tu máš vypačený? Nějaký rychlej. No neříkej to. Za 30 odběratelů budete mít překvapko menší, ne? Tak, ty doděláš tu střechu teda, nebo ti mám pomoct? Jo, ten čemu
Dobře, já jsem tady tím, To je no spíš takhle, já tady Spider, dělám ale okna. dáš mi ten channel, že vám tam spolu nebo. Jo. První okno, Takhle. tady bylo jako druhé okno. A třetí okno. Spider, nevím, jestli to budu tak moc pak stíhat, jo, já mám tréninky. Jo, měl bych to ale stíhat. No ten channel je prostě můj, tak to zůstane. Víš co, já možná ty Ale samozřejmě zápasy, ty odběratelé budou naše, úterý, pátek a tak, no. nebo spíš moje. Tak stejně, tak ty Jo. máš, tak moc nic nemáš v práci, no. Já mám svůj vlastní koníček, no. Ale já budu taky nějaké ty videa točit i sám. Pojďte spát. Jo, To se moc nebude stíhat, jsme no furt ale... nestávali. A já budu stíhat všechno. Já ne. Tak No. jdem spát, no. Aby se nezbláznil. Co ty tam děláš? Já jsem taky dříve hrál fotbal, ale pak už... Pak už to Tak nešlo. pojď spát. Jsme furt prohrávali, no. Dobrý. Ale to už No, vás, to máš. to už vás teďko nezajímá, to nehledám. Jsme manželský v posteli. Já dělám okna. Už spíš? Čekaj, dělám ještě jedno okno. No. Dáme si večeři jabko. A jdeme spát. To je blbej. No, konečně. No, konečně. No. Tak já jdu na tu střechu. A co máme Sorry, já jsem něco dělal. Tak. Napíš, Jo, můžeš. vezmi ho travně. Tak jsem si dělal. Tak jo, já jdu na písek. Ještě, že ho mám To hned bys tady jí ubrát. tak k nám na záhradnu. Co? Schválně, jaký tady jsou pluginy, jo? Jo, docela hodně. Jo, docela hodně. 22 pluginy. To teďko vy videu to teďko neřeš. Tak, máme písek. To spadlo.
hotovo a je to tak, že teď to jdu dát do naší sekce. Tak, teď tam dám, Zkus udělat No, takže rámeček. to já teď jdu přenášet z čestky. Pak uděláme ty schody dolů. Tady budou čestky. Zatím budeme mít čestku na všechno, ale pak se to změní. Třeba bude mít úplně hodně čestek. Zatím ne, zatím nemáme moc surovin, zatím se to nevypustí. Jo, to taky, ale to až v příštím díle. Je to taky sdílení. V tomto díle to bude, až to doděláme, tak to bude stačit, takže. No a myslím, že pěkný baráček, no, jenže potřebujeme ještě ten písek, no. Tak máme 6 skel a ze 6 skel uděláme, jo. Tak ze 6 skel uděláme ale tohle opravdu teďko v tomhle videu to opravdu teďko neříš, jo? Je mi to hezky. Tak, na další okno. Tak jo, už máme pár oken. Pár oken. Dobrá, takže teď potřebujeme další. Ještě potřebujeme jedno sklo aspoň. Já pak chytat ryby. Čau. Aha. No, já si myslím, že to je nádherný domeček, že se nám poved. Jako není to zatím, jako není to nic velkolepého, jo, ale my jsme opravdu začátku a opravdu nic velkého od nás nečekejte, jo. Tohle nám, ne, já jsem se to... Rovno tam máme Omlouvám se. jasný. Tak. To by mohlo... Jestli se ženeme nějaký kaktus, tak já udělám koš. No. Vypadá to, že už ty budeš mít tu střechu hotovou, že jo? Ježiši, co já dělám? Omlouvám se za moji demenci. A ty jsi včera nic nenatáčela. Jo, viděl, my máme hned blízko baráčku. Jo. No, ale co já dneska opravdu blbnu. Nejdřív podívám tamto, pak podívám to, tomto, teď podívám tohle. No včera už jsem natáčel nic, protože jsem, už jsem po to nechtěl, ale tak jako jeden díl vždy stačí. Myslím si, že jedno video každý den bude dobré. Tak a nevím, co je to můj myš. Já bych udělal Takže 16 kil. A to ne. Počkejte chvilku. Tak, dobře. Takže další 16 tak dám. To dělal ten. Myslím, že Jedno sklo. Toto víš. Dobře. Jo, střed. To ne, to zase prostě takový věci dělat nebudeme, jo?
Já? Hej, když jsme dřív ještě netočili, tak jsme ten dům třeba Tak, stávali dalších 16 kola. hodně dlouho a teď jo to Vím, že tohle není moc záživný, ale to máme. netačíme. Tak úplně rychle, ne? Jak to máme? Tak, skla jsou hotová. Mhm. Tak musíme rychle. Tak já přinesu náš crafting Tak, a naše střechu postele. máme hotovou, ale čekej, já to vylepším. V dalším díle se budeme věnovat nejspíš. Uděláme tady asi nějaké místnosti v tomhle domě. Bude to super. Tak, tady bude ten crafting table, teď jdeme proti druhou částku. No jo. Ty čestky tyhle budeš muset přenést ty, protože já na ně nemůžu. Ty nám si to povede. Tak, myslím, že pěkný dům. Rabuji se tam. Tak, Já se na tebe portnu, já se chci kouknout, jak to vypadá ze zhora. Omlouvám se. Jak to vypadá ze zhora. Jo, a co teď uděláš? ty to nemůžeš. Nech to takhle. Čekej. Já mám to Ne, nech to takhle, jak to je. Už to nic nedělej. No, a pojď dolů. Tak, tuhle čestku ještě přines domů. Přines to. Přines to. Ne, protože to je tvoje přece. Tak a teď vám ještě tupec, promiň. Tupec vem. Já taky. Jo, hned. Dělám nějaké věci. A v příštím Já bych díle ještě se budeme zabývat máme hodně vybavením domu a uhlí. okolí. A trošku si tady upravíme to okolí, jo? Takže ještě tupec, no. A už tento díl potom ukončíme. Já se ještě tady najem. Sem. Ne, Tak. nevím. A vem tupec, běží tupec. Takhle. Ne, už teďko ale nemáme čas, my teďko nemůžeme natáčet. Pojď za mnou, pojď za mnou. To všechno dáme v dalším díle. Tam se rozloučíme. Jde někam tupec. Ale Vedle toho jsem to craftingu. udělal jenom z hlíny, jo, nevadí. No, nebo tak. Yes. Tak teď jdeme. Zavřem dveře, pojď. Tak. Takže... Tak, teď Simon nám chce něco ukázat, tak budeme zvědaví co. A tady to je nějaká věž. Ahoj.